Takže dobrý den, dámy a pánové. Věřím, že už jsme tady v hojném počtu, že už si všichni stihli přihlásit. Moje jméno je Michala Králová a jménem společnosti CDC Data bych vás ráda přivítala na dnešním webináři. Jehož tématem je výrobní reporting v Power BI. Dozvíte se na něm tak, jak můžete získat kontrolu nad výrobou díky interaktivním a přehledným reportům. Pojďme se tedy podívat na obsah webináře a jeho průběh. Webinářem vás provede Josef Sedláček, je to náš BI specialista a konzultant, který se zaměřuje na datové sklady, datovou analýzu a při své práci vytváří BI reporty, které jsou dělané na míru podle individuálních zákaznických požadavků. Pepa vám nejprve řekne nějaké obecné informace o tom, co je to výrobní reporting a důvody, proč byste se jim vlastně měli vůbec zabývat. A poté vám v praktických ukázkách představí několik konkrétních reportů a ukáže vám přímo práci s nimi. Máme tady i Andreje Kovára, vedoucího našeho BI střediska, který zde bude k dispozici pro vaše dotazy. Ty můžete psát už v průběhu webináře do chatu a věnovat se jim potom budeme na závěr hromadně. Ještě doplním, že webinář nahráváme, proto abychom vám mohli poté poskytnout jeho záznam. To by bylo ode mě z úvodních informací vše a nyní už bych ráda předala slovo Pepovi. Dobrý den, děkuji za slovo. Já už se několik let věnuji oblasti, která se dneska nazývá Manufacturing Excellence, a způsob, jakým nejraději sleduji, jak si ve výrobě vedeme a jak vlastně hledám slabá místa ve výrobě, tak to je právě pomocí vhodně zvoleného reportingu. A na reportingu se mi líbí právě to, že díky němu mohu získat komplexní obrázek o celé výrobě, ale zároveň i vidím detaily, na které se mohu zaměřit a pokoušet se co nejvíce zlepšovat. Takže bych rád v úvodu řekl 7 důvodů, proč si myslím, že je výrobní reporting potřeba. Tak v první řadě je to okamžitý přehled o výkonu výroby, protože my vlastně díky reportingu vidíme, co se právě vyrábí, kolik kusů je hotovo a kolik jich chybí do plánu, takže snadno poznáme, kde vzniká zpoždění nebo kde nám chybí materiál a tak dále. Dále je to rychlá identifikace problémů, protože ten výrobní reporting nám ukáže odchylky od normy, například zvyšování zmetkovitosti u nějakého konkrétního výrobku nebo příliš velké prostoje na konkrétním stroji a tak podobně. Další bod a možná ten úplně nejdůležitější je to, že reporting nám poskytuje podklady pro rozhodování. Lidé na těch vedoucích pozicích nyní nemusí spoléhat na intuici, protože mají konkrétní data. A ten reporting pomáhá lépe plánovat směny nebo výrobu s ohledem na kapacity nebo nákup materiálu a tak dále. S tím přímo souvisí další bod, který tu mám, a to je vyšší efektivita a úspory, protože díky datům zjistíme, kde ztrácíme čas nebo materiál nebo energie a lze tak zvýšit produktivitu a snížit náklady. Potom tu mám transparentnost a komunikace. To přímo souvisí s jedním reportem, který tady budu dneska ukazovat, s reportem polyvalence. Jde o to, že všichni od mistrů po vedení výroby, po manažery vidí stejná data ve stejný čas. Takže to usnadňuje spolupráci mezi výrobou, mezi těmi jednotkami výrobou, kvalitou, údržbou nebo plánováním. Dále reporting napomáhá dlouhodobému rozvoji a kontinuálnímu zlepšování, protože umožňuje sledovat trendy ve výkonnosti a trendy v kvalitě, takže můžeme vyhodnocovat dopady zlepšovacích opatření, například po Kaizenu nebo po nějakých lean aktivitách. A nakonec tu mám propojení s dalšími oblastmi. Tím jsem myslel to, že vlastně reporting je jenom část té skládačky a ten reporting může navazovat na další oblasti, jako je údržba, kvalita, nebo na finanční oddělení, nebo na oddělení nákupu. Tak to by bylo na úvod takhle všechno a já bych teď rád postoupil k těm samotným reportům. Já jsem si pro dnešek vybral 4
4 reporty, které mi přišly takové univerzální a atraktivní. Na začátek bych rád řekl, že všechna data, která dneska uvidíte, jsou vlastně fiktivní data. Jsou to data buď to úplně nově vytvořená, nebo velice přetvořená pro účely prezentace. A všechny ty 4 reporty, které si budeme ukazovat, se týkají vlastně fiktivní výrobní společnosti. My jsme to vlastně postavili tak, že je to společnost, která má 3 výrobní haly. Je to vlastně v každé té výrobní hale se lisuje. Jsou to lisovny a jako vstupní komponenty jsou kovy, vstupní suroviny jsou kovy, nějaké gumarenské směsi a chemikálie. Tak to by bylo asi všechno k tomu úvodu a rád bych šel na ty samotné reporty. Dneska bych rád ukázal výrobní KPI report. KPI to znamená Key Performance Indicators, neboli v češtině klíčové ukazatele výkonu. A ve výrobě je to rozhodně sledování zmetkovitosti. Také prostojů a plnění norem. Stejně tak je dobré mít přehled o top 10 zákaznících nebo high runners, což jsou vlastně výrobky, které vyrábíme v největších objemech a které nám vydělávají nejvíce peněz, a také přehled pracovišť. Dále bych se podíval na výrobní tabuli, to je v podstatě přehled výrobních zakázek, a protože tam v tom reportu mám i layout výrobní haly, tak to slouží také jako přehled strojů ve výrobní hale a v tomto reportu jsou zahrnuty i komponenty, které jsou k výrobě potřeba. A taková výrobní tabule slouží jak pro plánovače výroby, tak i pro mistry nebo i manipulanty. Je to jeden z těch reportů, které můžete mít zmrazený na nějaké obrazovce ve výrobě. Potom bych rád ukázal report zaměřený na spotřebu surovin. Zde mám vlastně, zde uvidíte, jak se sleduje průměrná spotřeba v historii, stejně tak jako odhad spotřeby do budoucna dle odvolávek od zákazníků. Je tam i spotřeba na zákazníka a informace o tom, kdy dojde k vyčerpání zásob. A potom bych rád mluvil o systému polyvalence. Tady u toho se na chvilku zdržím, protože u toho reportu samotného by to bylo pak takové krkolomné vysvětlovat. Systém polyvalence je vlastně detailní přehled pracovníků, který nám umožňuje sledovat jejich výkonnost a sledovat jejich zkušenosti. Ten požadavek na systém polyvalence je následující. Chceme vlastně znát u těch dělníků ve výrobě nejen to, jak plní normy, ale chceme vědět i, s jakými konkrétními výrobky mají zkušenost a které naopak třeba nikdy nevyráběli. Chceme vědět, na jakých strojích pracovali a u jakých strojů třeba nemají takovou zkušenost a pokud vytváří zmetky, tak jaké typy zmetků konkrétně vytváří a tak dále. A ten systém polyvalence nám umožňuje zkušenosti těch lidí sledovat pomocí nějakého základního dělení do 5 polyvalentních stupňů. Funguje to tak, nebo alespoň tam, kde já jsem polyvalenci vytvářel, to měli rozděleno do 5 polyvalentních stupňů od 0 do 4, kde vlastně ve stupni 0 je člověk, který právě nastoupil, je to úplný nováček a musí si projít takovéto klasické zaškolovací kolečko. A pak ve stupni 4 máme velice zkušeného pracovníka, je to v podstatě odborník, který může zaučovat ostatní, především ty nováčky. Každý ten stupeň polyvalence má sadu nějakých podmínek, které ten člověk musí splnit, aby postoupil do dalšího polyvalentního stupně. To, jestli tu podmínku splnil nebo nesplnil, to hodnotí supervizor a k tomu hodnocení má právě jako podklady tady ten reporting, který si budeme ukazovat. A takový systém polyvalence se dá vlastně využít i jako motivace těch pracovníků, dá se to napojit na nějakou motivační složku. Můžeme si nastavit například, že ve stupni 3 a 4 bude mít člověk navíc nějaký bonus za dobře odváděnou práci. Tak to by bylo k popisu všechno a teď už bych se rád vrhnul na samotné ukázky těch reportů. Dám si to na celou obrazovku. Tak, v první řadě bych něco řekl k tomu, na co se vlastně díváme. Tohle je Power BI aplikace
A to je vlastně způsob, jak dostat spoustu reportů na jedno místo. Tady na tom horním panelu, na té horní liště vidíme jednotlivé reporty. My se budeme dneska zaměřovat na ty poslední 4, které se týkají manufacturing. Každý ten report má ještě stránky. Ty najdeme tady na bočním panelu v navigaci. Já to konkrétně dělám tak, že první stránka je taková obecná, poskytuje takový obecný přehled a další stránky už poskytují nějaký detailní pohled na nějakou problematiku, například prostoje. Dále na tom bočním panelu máme infopanel. Přes tady to tlačítko se nám zobrazí nápovědy k vizuálům a k používání reportu. Je tu tlačítko gumy, které zruší všechny filtry na té stránce. A pak je tu tlačítko zpět, které nás vrátí na předchozí report. A teď už bych rád přišel k popisu vlastně těch reportů. Tady na co se koukáme, tak to je takový obecný přehled výrobní haly. Vidím, že tady mám 3 výrobní haly, já si můžu takhle mezi nimi překlikávat. Tady vidím nějaké klíčové ukazatele výkonu. Já bych teď nerad popisoval úplně každý vizuál, který v těch reportech mám a jako dopodrobna zkoumal všechny jako možnosti, ale rád bych ukázal nějakou praktickou ukázku toho, jak se takový report dá používat. Takže já si tady vyberu výrobní halu ARV a vidím, že za tady to vybrané období jsou to fiktivní data, takže máme tady data od ledna 2024 po březen 2025. Jo. Dejme tomu, že teď je březen 2025. A vidím, že za celou tu vybranou dobu máme průměrně prostoje 18%. To je hrozně moc. V podstatě to znamená, že 18% veškerého času je nevýrobní čas. Já se na ten prostoj můžu zaměřit, kliknu si tady na tu metriku prostoje v procentech a na časové ose uvidím vývoj toho, jak mám ty prostoje ve výrobě. Vidím, že jsme začínali na 22% a vidím tady nějaký klesající trend a teď jsme na nějakých 15%. Nicméně mně to připadá stále hrozně moc a chci se na tu problematiku podívat více do detailu. Takže si kliknu na detail prostojů a na této stránce vidím opět vývoj prostojů v čase a pak tady vidím rozdělení těch prostojů dle typu prostoje, dle konkrétního typu. A na první pohled jasně vidím, že náš nejčastější prostoj je to, že není naplánovaná dvouobsluha. A když si na to najedu myší, tak se mi zobrazí takzvaný tooltip. Tooltip je hrozně šikovná věc v Power BI, protože mi umožňuje se ještě více do detailu podívat na ty data. Já u tohohle prostoje konkrétně vidím, že vznikal nejvíce na hale ARV a vidím tady i seznam výrobků, u kterých vzniká nejčastěji. Takže na první pohled jasně vidíme, že největší problém máme s výrobkem 74-10. Tohle je ideální, že já si to můžu vzít na nějakou poradu s plánovači, takhle jim to ukázat a těm plánovačům výroby říct, že teď se chci zaměřit na odstranění tady toho prostoje a začneme výrobkem 74-10. Velice podobně můžu pracovat i třeba se zmetkovitostí. Kouknu se na stránku NOK výroba a opět vidím vývoj zmetkovitosti v čase, tady vidím, že jsme měli klesající trend a tady zase v lednu, únoru, březnu nám to stoupá a vidím, že nejčastější typ vady je nedolisovaný výrobek. Opět si na to můžu zobrazit tooltip a vidím, že to vzniká především na hale ARV a jakých výrobků se to nejvíce týká. Taky tady mám přehled strojů, na kterých vznikají zmetky nejčastěji, respektive stroje, které vytvořily největší finanční hodnotu těch zmetků. Na první pohled vidím, že stroj ST211 je nejproblematičtější. Za celou tu dobu nám vytvořil zmetky v hodnotě 300 000 korun a já když si ho rozkliknu, tak vlastně vidím, tak se mi ty vizuály vyfiltrují tak, aby to odpovídalo tomu stroji. Vidím, jaké konkrétní typy vad na tom stroji vznikají a jakého výrobku se to týká nejvíce. Takže opět já pak můžu vlastně mít schůzi s procesními inženýry třeba a ukázat jim tohle a pomocí toho reportingu přesně definovat jako oblasti, na které se zaměřit a které budeme zlepšovat.
Možná se k těmto reportům ještě časem vrátíme, ale teď bych rád přišel na ten reporting polyvalence, o kterém jsem už mluvil. Tady na té první stránce, přehled polyvalence, vidím seznam všech pracovníků, které mám na té výrobní hale. Já první, co udělám, tak si vyberu výrobní halu. A vidím tady seznam pracovníků a vždycky tu mám jméno, v jakém je stupni polyvalence, kdo je jeho supervizor a kdy byl naposledy hodnocen. A každá ta výroba by si měla stanovit nějaký cíl. Tady konkrétně v té fabrice mají stanoveno, že chtějí alespoň 70% pracovníků alespoň ve stupni 3. Vidím, že na té hale ARV tohle to nesplňují, mají tam 63 lidí, takže těch 70% by bylo 44 pracovníků ve trojce minimálně. Koukneme se na jinou výrobní halu. Na hale MTV to splňují a na hale TLK taky, ale těsně. Takže se zaměříme na tu ARV výrobní halu. Já si to tady vlastně můžu vyfiltrovat. Například zajímají mě pouze pracovníci ve stupni číslo 2. No. Tak a teďka já se zaměřím na tady ty lidi ve dvojce a mojí snahou bude dostat je do vyššího polyvalentního stupně, do té trojky. Tady vlastně v té tabulce, nebo v takové matici vidím u každého stupně ty podmínky, které ty lidi musí splnit, a pak tady vidím, kolik lidí to splnilo a kolik lidí to nesplnilo. Takže já na první pohled vidím, že 5 lidí mi nesplňuje, že neplní normy z prostojí na 92% za poslední měsíc. To je vlastně jedna informace o tady těch vyfiltrovaných pracovnících. Zase na druhou stranu, když si zruším tady ten filtr, tak já vidím, že ty normy nejsou tak nesmyslně nastavené, že to splnit jde, protože mám velkou spoustu lidí ve 4 i ve 3. Co se mi na té polyvalenci hodně líbí, je, že já si můžu zobrazit konkrétního pracovníka a uvidím vlastně detail toho, jak on tu práci odvádí. Kliknu si tady do přehledu pracovníka, tady si vyberu jméno, já už tam mám připravenou tady tu pracovnici Eva Brunclíková. Jo, opět je to prostě fiktivní jméno. Na první pohled vidím, že vlastně v přehodu pracovišť můžu vyčíst, že 82% jejího času pracovního je na strojích typu Steinl. Mám tady přehled, jak plní normy. Vidím, že je to velice zkušený a dobrý pracovník, že dokonce někdy má 101%. Vidím přehled výrobků. V podstatě z tohohle přehledu se dá říci, že paní Eva Brunclíková je odborník na výrobek 1502, protože na něm strávila 610 hodin. Pak tu mám i přehled zmetků v korunách za měsíc. V podstatě vidím, kde vznikaly od toho pracovníka nějaké zmetky. Ono samozřejmě podle nějakých principů, jako třeba Poka-Yoke, ty zmetky by neměly být brány jako chyba toho pracovníka, ale chyba toho, jak je ta výroba nastavená, toho systému. Nicméně je určitě dobré mít k dispozici nějaký nástroj, který nám ty konkrétní třeba zmetky dohledá. Jo, takže pokud mě zajímá, co ta paní udělala v tom březnu za zmetky, tak na to tady máme taky přehled, zmetky a prostoje. Já si tady můžu vybrat ten březen, na který jsme se koukali, a přesně vidím, že vyrobila nějaké praskliny v hodnotě 5000 korun. Deformace na jedné straně za 5000 korun. A když si kliknu na ten konkrétní typ vady, tak se mi ukáže, kterých výrobků se to týkalo. Stejně tak to funguje, i pokud bych se soustředil na prostoje. Jo? A tady se mi ukáže, na kterých strojích ty prostoje vznikaly. A potom tu mám kartu hodnocení. A tady mám právě u každého pracovníka seznam těch podmínek, které buď to splnil nebo nesplnil. A paní Brunclíková je velice zkušený pracovník, takže tady má nesplněnou jenom jednu podmínku. Tady v těch kartách já vlastně vidím základní informace o tom pracovníkovi.
Vidím, že je ve stupni 4, supervizor je pan Hrbek, pracuje jako lisařka na hale ARV, je to kmenový zaměstnanec a pracuje u nás 89. měsíc. Schválně si tam dáme někoho, kdo nemá tak hezké výsledky. Třeba nějakého nováčka. Vidím, že Alia Adamčáková pracuje 3. měsíc, už vlastně byla zaškolena, ale ještě nebyla prozkoušena. Poznámka od supervizora je ještě v zaučení svých pomocí školicího pracovníka a dále ty podmínky nesplňuje. Je vlastně úplně na začátku, je v tom stupni 0. Pak si tady můžeme dát třeba někoho, kdo pracuje už dlouho u nás ve fabrice, třeba 13. měsíc, ale je stále ve stupni číslo 2. Jo, protože on třeba nedokáže efektivně pracovat na 2 pracovištích za směnu, jsou ty 2 obsluhy. A opět je tu nějaká poznámka od supervizora. A dá se s tím vlastně takhle zpracovat a já pokud mám vlastně na hale 10 lidí, tak to asi není potřeba, ale pokud těch dělníků mám třeba 130, tak už to v hlavě neudržím a je rozhodně dobrý mít nějaký přehled o těch lidech. A já vlastně na základě tady toho pak můžu ty lidi jakoby v té výrobě různě nasměrovat, jo? Můžu se zaměřit na nějaká jejich slabá místa a naučit je to lépe a tak dále. Dále tady mám výrobky a pracoviště. To je vlastně report, který si tam dám nějakého zkušenějšího pracovníka tady. To je report, který nám jednak ukazuje, se kterými všemi výrobky má ten pracovník zkušenost, kolik hodin na tom strávil, a kolik zmetků vyrobil a kdy naposledy to vyráběl. A vidím, na kterých pracovištích nejčastěji vyráběl ten pracovník, na kterých strojích. A mohu si tady i ověřit, jestli ten výrobek zná, například v situaci, kdy já vyrábím nějaký tvar, který jsme dlouho v té výrobě neměli a nejsem si jistý, jestli paní Brunslíková ho někdy vyráběla, jestli s ní má tu zkušenost, tak si dám tady do hledáčku, začnu psát ten tvar a něco mi to našlo. Takže na to kliknu a vidím, ano, paní s tím má zkušenost, 18 hodin to vyráběla a naposledy to dělala 17. listopadu 24. Takže i takhle vlastně se to dá využít pro kontrolu. To by bylo k té polivalenci všechno. Teď bych se rád vrhnul na další report výrobní tabule. Tak, to tady vidíme je nějaký Ganttův diagram, kde mám přehledně zobrazené vlastně, co se na jakém stroji vyrábí a co se bude vyrábět, co je naplánováno. Tady mám časovou osu. A taky tu vidím layout výrobní haly. Ten layout je vlastně, ta hala je postavená tak, že tady je hlavní ulička a tudy jezdí vysokozdvižné vozíky. A tady mám už ty výrobní stroje v uličkách. Mám to rozdělené i na nějaké sektory. Já si ten sektor můžu vyfiltrovat, takže teďka mám vybraný sektor 1 a přesně vidím, co se v tom sektoru 1 vyrábí. Mám tady nějaké výrobní zakázky a já chci znát jejich detail, takže si můžu kliknout na tu výrobní zakázku, výrazní se mi tady stroj, na kterém to vyrábím. A pokud mě zajímá detail zakázky, tak kliknu na tady to tlačítko detail zakázky a vidím. Pro plánovače užitečná informace číslo zakázky. Vidím tady, že je to z 30% hotové, celý název výrobku, vidím tady, kdo je zákazník a vidím, jaká celková hodnota je té zakázky. Taky vidím normu na směnu, kolik kusů má ten pracovník za směnu vyrobit podle normy. A vidím tady komponenty, které potřebuju k výrobě, abych mohl vyrábět tady tu výrobní zakázku. A vidím, že tady mám dostatek materiálu a tady u toho, to je nějaká směs GSP, brzy dojde materiál potřeba doplnit. Pro tady ty účely mám vlastně speciální stránku, která se nazývá komponenty. Tohle je koncipováno tak, že v té výrobě, představme si, že tady jezdí nějaký vozík, kde pracuje manipulant, který vlastně doplňuje materiál do té výrobní haly. A on takovýto report může mít třeba na tabletu a
a může s ním vlastně pracovat tak, že třeba veze výrobky do sektoru 1, tak si vybere sektor 1, bude tam doplňovat kovy a bude to doplňovat tam, kde brzy dojde, potřeba doplnit, a tam, kde je nepřistaveno. Vybere si dnešní datum a vyjede mu tady tabulka, kde má skladové místo, takže on přesně ví, kam má v tom skladu dojít, jakou komponentu tam má vzít, kolik jim musí vzít minimálně a jakou tam má upsat zakázku. Jo, takže takovýmhle způsobem on vlastně může využívat reporting ke své práci. A pak to samé udělá vlastně třeba v sektoru 2 a v sektoru 3, to si tady jenom vlastně překliká. Ještě bych se rád vrátil k té výrobní tabuli. Tady ten report slouží i pro kontrolu plánovačům. Vidíme, že tady je vlastně čára, která ukazuje dnešní datum a dnešní čas. A vidíme, že tady něco máme v minulosti. Jo? Když si rozkliknu tu zakázku a dám si detail, tak vidím, že to je zakázka v hodnotě 809 korun. Materiál tam žádný přistavený nikdy nebyl. A teďka ten plánovač může jít, vzít si tady to číslo zakázky a podívat se v tom ERP systému, nebo záleží, kde to plánuje, tak se podívat, jestli tam třeba neudělali nějakou chybu a vlastně odepsat to. Potom ten report můžeme využívat i jako přehled vlastně strojů v té výrobní hale. Dejme tomu, že nějaké stroje jsou například náročné na obsluhu a dejme tomu, že mají třeba těžkou střední vyrážecí desku nebo nějakou komponentu a nebudu tam dávat ženy, budu tam dávat silný chlapy. Můžu si tady vyfiltrovat, které stroje to jsou. Náročnější, obtížné. Jo, a vidím, který ty stroje vlastně jsou náročné na obsluhu. Nebo si můžu vlastně vyfiltrovat ty výrobní zakázky podle plánovače výroby, podle toho, kdo to naplánoval. Jo. Takže těch filtrů je tady víc možností. Nerad bych se na tom úplně teďka zaseknul. Rád bych postoupil na poslední report, který je spotřeba surovin. Vidíte, že vlastně, když přiklikávám z jednoho reportu na druhý, tak se chvilku načítají data a v momentě, kdy se mi načtou, tak pak už překlikávání mezi těmi jednotlivými stránkami už je rychlé, protože ty data tam mám načtené. Tento report je zaměřený na spotřebu surovin, konkrétně v tomhle případě se jedná o spotřebu nějakých 5 nejdůležitějších chemikálií v té výrobě. Já si tady můžu vybrat chemikálie a podívat se na její přehled, na vlastně údaje o zásobě a spotřebě. Vidím, že ty chemikálie máme na skladě zásobu 2 tuny a máme i nějaké množství blokováno, to znamená v kontrole jakosti. Mám tady výpočtem datum, kdy dojde k vyčerpání zásoby. Já si tady s tím můžu trošku hrát. Mám tady otázku započítat také zásobu v kontrole jakosti. Pokud dám ne, tak to znamená, že nebudu počítat s tady tím a ono se mi vypočítá, že ta zásoba, kterou mám, mi vystačí do 24. února. Tady dole na té časové ose vlastně vidíme spotřebu té konkrétní chemikálie v historii, to je ta skutečná spotřeba, a vidím tady i nějaký výhled do budoucna, protože my známe odvolávky od zákazníků a na základě těch odvolávek jsme schopni vlastně dopočítat, jaká bude spotřeba. A na základě tohohle výpočtu pak dojde i k výpočtu toho datumu vyčerpání zásob. Já tady na reportu mám i další informace, jako kdo je hlavní dodavatel, kdo je záložní dodavatel, jaké je nejvýhodnější balení a kolik to balení stojí. Zažil jsem například situaci ve výrobě, kdy nám vypadl hlavní dodavatel, protože vlastně došlo k nějakému výbuchu jedné chemičky, která zásobovala podstatnou část průmyslu konkrétní chemikálií. A najednou jako se hledal záložní dodavatel a byl takový požadavek, že chceme objednat od toho záložního dodavatele co nejvíc té chemikálie, aby nám to vystačilo co nejdéle. Já si tady vlastně můžu zvolit, že chci objednat třeba na 6 měsíců. Ono mi to vypočítá, že dle těch odvolávek to bude potřeba na to 14 balení, které mě budou stát dohromady 590 000 korun. A pak tady mám i přehled té spotřeby podle zákazníků. Vidím, že tuhle chemikálii skoro čtvrtinu té spotřeby je na
zákazníka Jeep Division. Ještě co se týče takových těch časových přehledů, často vedení chce všechno na měsíce, management, a plánovači výroby nad tím kroutí hlavou a říkají, že oni přece plánují na týdny. Z toho důvodu většinou i do reportu zakomponováváme takový překlikávací systém, že si můžeme ty přehledy zobrazit i po týdnech. Tam jsou pak výraznější některé ty píky, ten plánovač pak jasně vidí, může si tam najet myší a opět v tom tooltipu mu to vlastně ukáže, o jaký výrobek se jedná. Tak a nakonec bych tady ukázal, že můžeme sledovat i spotřebu dle zákazníka. Funguje to tak, že vlastně já si můžu vybrat, která ta chemikálie mě zajímá. Zajímá mě například Chemosil a vidím vlastně, na které zákazníky spotřebuju na ty výrobky nejvíce Chemosilu a po kliknutí zákazníka vidím i, kterých výrobků se to týká. Takhle vlastně pro každého zákazníka to mám. A zároveň, když si rozkliknu ten výrobek, tak vidím i historickou spotřebu a opět i spotřebu odhad do budoucna. To je dobré třeba v případě, že chceme změnit technologický postup. Například si řekneme, že nahradíme Voimlak nějakou podobnou látkou, která má velice podobné chemické složení, protože je levnější a budeme chtít třeba to nahradit, tak musíme pak volat těm zákazníkům a informovat je o změně technologického postupu. Takže nás zajímá, kterých výrobků se to nejvíce týká. To by bylo asi k těm ukázkám všechno. Možná se k tomu ještě vrátíme. Já bych teď otevřel prostor pro dotazy, prostor pro nějakou diskuzi ohledně těch reportů. Jo, děkuji za tvoji prezentaci i za tvé ukázky, Pepo. A já teda si tady otevřu chat, jestli někdo využil té možnosti se na cokoliv zeptat. Tak mám tady otázku. Hezký den. Mohu se zeptat, u nás už dlouho potřebujeme přehled výrobních kapacit a OEE a dá se na to udělat report? Zatím to počítáme v Excelu. Dobrý den, děkuji za dotaz. Ty výrobní kapacity, když jsme vlastně projížděli tady ty reporty, které jsem vám ukazoval, tak například pro ten výpočet OEE, tam ty údaje v podstatě máme. Byly tam údaje o výkonu v hodinách, to bylo vidět třeba v té polivalenci, kolik hodin se strávilo na nějakém konkrétním výrobku nebo konkrétním stroji. Takže tyhle ty data, vlastně, které jsem ukazoval, ty informace obsahují. To OEE je vlastně nějaké vynásobení dostupnosti krát výkonu, krát kvality, krát 100, je to vlastně údaj v procentech. A jediné, co jsme tam neměli, byla dostupnost v hodinách. V první řadě je dobré říci, jestli si ty kapacity počítají jenom na stroje nebo i na lidské hodiny. Já jsem byl zvyklý dělat obojí. A pro tu dostupnost já jsem byl zvyklý tohle plánování dělat v SAPu. Tam SAP přímo dopočítával, jaká je dostupnost, ale nám to třeba nevyhovovalo, tak jsme si vytvořili vlastní takovou mini aplikaci, kde jsme si vlastně pro každý ten stroj naklikávali, jakou bude mít dostupnost v hodinách. A pomocí toho jsme pak vlastně pro každé to pracoviště zobrazili, jaká je dostupnost a jaké je reálné vytížení podle odvolávek anebo přehled historického vytížení. Takže určitě ano, ten report kapacit s tím mám zkušenosti a jsme schopni ho udělat, pokud máme taková data, jaká jsem dneska ukazoval v těch reportech. Díky za odpověď. Je tady další dotaz. Máte i nějaký report zaměřený vyloženě na konkrétní výrobek? A také by mě zajímal například reporting reklamací. Dobrý den, děkuji za dotaz. No vlastně já ten přehled pro ten výrobek tam mám. Já jsem ho schoval do reportu polivalence. Doufám, že stále sdílím obrazovku.
Ano, sdílíš? Jo. Já jsem tam ten přehled výrobku někde měl, tady. Vlastně funguje to velice podobně. Já si tady, jako jsem předtím vybíral ty pracovníky, tak já si tady můžu vybrat konkrétní výrobek toho našeho portfolia. A když si ho vyberu, tak vidím vlastně statistiky toho výrobku. Můžu tady sledovat několik metrik, můžu sledovat vyrobenou v hodnotě korun třeba, můžu se zaměřit na konkrétní výrobní halu a můžu sledovat vlastně, kteří lidé s tím mají největší zkušenost na té výrobní hale, jaké jsou u toho výrobku konkrétně nejčastější typy vat a jaké jsou nejčastější pracoviště. Tady se dá vlastně zobrazit, vidím, že jsme to vyráběli. Jo, vlastně nejprve jsme to tady vyráběli na nějakém stroji ST114, pak jsme přešli na další stroj a když se kouknu třeba na zmetky kusů, jo, tak jsme na tom původním stroji měli hodně zmetků a pak se to snížilo. Takže určitě přehledy na konkrétní výrobek taky se dají udělat velice podobně. Tak jo, děkuji za odpověď. A zatím další dotaz nevidím. Tak rychle ještě, pokud někdo chcete se na něco zeptat, využijte této možnosti a napište nám do chatu, co by vás zajímalo. A jinak teda nemáme zatím další dotaz, takže já bych poděkovala Pepovi za jeho příspěvek, za jeho prezentaci a ukázky. A děkuji, že jste se za námi tady připojili, že jste byli na našem webináři. A ráda bych vás pozvala i na naše další webináře, takže sledujte naše sociální sítě, kde je zveřejňujeme a můžete určitě využít příležitost zúčastnit se nějakého dalšího zajímavého tématu. Tak a mám tady dotaz ještě, takže než úplně se rozloučíme, je tady dotaz: operačné časy berete z technologických postupů, alebo se jedná o reálné časy? Konkrétně v reportech, které jsem ukazoval, se jedná o časy z technologických postupů. Záleží, jak je to vlastně nastavené. No. Každá ta výroba to má jinak, ale tam, kde jsem dělal já, nám šlo primárně o to, aby jsme měli správně nastavené normy, správně nastavené technologické postupy a pokud to bylo nastavené špatně, tak jsme to vlastně v tom reportingu viděli. Jo? Takže určitě jsme používali ty technologické postupy. Dobře, děkuju. Tak to by bylo od nás tedy dnes vše. Další dotaz zatím nedorazil. Samozřejmě, pokud by vás napadly nějaké dodatečné dotazy, promítneme vám poslední slide, kde jsou kontakty na nás a můžete se určitě případně s námi spojit dodatečně. Budeme vám posílat i záznam tohoto webináře, takže se můžete k některým informacím vrátit a můžete se na nás obrátit s jakýmkoliv dotazem nebo přáním. Takže tímto bych to dneska uzavřela. Děkuji vám ještě jednou za účast a přeji vám pěkný zbytek dne i podzimních dnů.